nerozumím, proč ODS a TOP 09 svolávají tuto schůzi, protože ten zákon je platný od 1. ledna 2015. Veřejnost a všichni vědí už rok, že tento zákon bude platit. Všichni to vědí, my jsme skutečně dělali kampaň velice intenzivně. Není to nic mimořádného, tenhle systém, my o to skutečně očekáváme podstatně kvalitnější analytiku a následně systémovou kontrolu, která by měla rezultovat do podstatně menšího počtu kontrol pro slušné podnikatele a taky redukci administrativy. Takže to funguje.